Problém většiny podnikatelů není, že prokrastinou, že málo pracují, že se flákají a že málo jsou motivovaní. Problém většiny podnikatelů je, že se až moc ženou za svými cíly, že až moc nahání klienty, obchody, zakázky, objednávky a že až moc v tom neustálém stresu se ženou za svými cíly, za svými penězi, které chtějí vydělávat. Akorát víte, jak to je. Když se něco nahání, tak nám to většinou utíká, protíká mezi prsty. Proto je potřeba se podívat na to, jestli je pravda, jestli k úspěchu v našem podnikání, které děláme, stačí jenom sedět na zadku a pracovat, jestli stačí prostě jenom se donutit, namotivovat a dělat to, co se má v tom podnikání dělat. Protože kdyby to byla skutečně pravda, tak většina podnikatelů, kteří pracují, tak jsou dneska už milionáři. Ale realita je úplně jiná, protože častokrát si podnikatelé neuvědomují, že nepracují s tou největší překážkou, která jim to všechno úsilí od začátku kazí, sabotuje a ničí, a to je právě naše podvědomí. Protože to, co máme v podvědomí, určuje pak, jaké děláme rozhodnutí. Je to stejné, jako když třeba chcete zhubnout, ale nedaří se vám to, protože nedokážete ovládnout to nutkání, třeba nedat si tu čokoládu, nedat si ty chipsy, nedat si ten dortík večer, 10 večer. A tak prostě jste unavení třeba po té práci a tak prostě si dáte nějaký zase jídlo a říkáte si, že prostě vy asi nezhubnete, protože nedokážete uřídit vlastně všechny ty podvědomí nespracované emoce, které máte s tím jídlem. A stejně tak je to v podnikání. Nakonec, když v podnikání naše podvědomí převezme kontrolu a určí, jaké pak děláme rozhodnutí. A pokud v podvědomí nevěříme tomu, že můžeme v podnikání uspět, pokud v podvědomí nevěříme tomu, že můžeme dosáhnout svých cílů, tak právě z toho, z té nedůvěry se snažíme furt ty lidi nahánět. Nahánět ty obchody, nahánět ty klienty, nahánět ty objednávky a tím naháněním právě, to, koho naháníme, tím odrazujeme. A pokud se nám to nějakou dobu daří, tak to vydrží pouze nějakou dobu, než se nám to potom může postupně rozpadnout. A proto jsem natočil na toto téma 90-minutový webinář, ve kterém odhalím 3 právě velké chyby, které často podnikatelé můžou v podnikání dělat, které je okrádají o zisky a dlouhodobě přináší nějakou frustraci, nespokojenost a vyhoření. A zároveň tyto 3 chyby jsou také příležitostí k tomu, je proměnit, přestat je dělat a začít dělat ty opaky, které se na tom webináři dozvíte. A pokud je začnete dělat, tak se vám bude paradoxně právě lépe dařit a budete využívat sílu toho svého podvědomí pro svůj prospěch, aby podvědomí pracovalo za vás. A výloženě jste si ty zakázky, obchody, klienty a objednávky přitahovali do svého života sami, do svého podnikání. Aby se vám pak lépe dařilo, abyste ve vašem podnikání také mnohem více spokojení. Na tento webinář se můžete zdarma registrovat v odkaze tady kolem videa a součástí toho webináře je také 20-minutová vedená meditace, která se jmenuje Já jsem magnet na peníze, která vám pomůže se stát magnetem právě na ty správné zakázky, obchody, příležitosti, klienty a tak dále, které se pak projeví na tom vašem bankovním účtě, protože tato meditace funguje jako pokyn do vašeho podvědomí, aby právě to vaše podvědomí pracovalo za vás a vyhledávalo všechny ty správné příležitosti, které na vás čekají. Proto se zdarma na ten webinář registrujte, těším se na vás, je to 90-minutový webinář a těším se na vás v tom webináři, se podívám na ty 3 chyby, abyste mohli přestat dělat a začít využívat tu sílu svého podvědomí pro úspěch ve vašem podnikání.